Krásný den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Zdeníku Polrajch. Ahoj. Ahoj, ahoj. Po šesti letech. No právě, to, úplně se stydím. Ne. Ale, ale konečně jsme zase... Byl covid, to se musí odečíst. Ano, ano, A my se přiznáme, že jsme zvali o covidu, ale ono to nebylo takový ideální období, tak konečně si tady. Jsem moc ráda, tady jsem ráda vždycky u vás. A my tě rádi vidíme. Vzdenku, jak se máš? Já se mám pořád božsky. <laughs> Mám se dobře. To v dnešní době málo kdo dokáže říct, že se má dobře. Prosím tě, máš na to nějaký recept, jak to děláš? Ty jo, ono se to tak nějak děje samo, ale tak jsem nějak sama sebou a našla jsem nějakou prostě svůj nějaký přístup a trošku jsem vyčistila tu hlavu, trošku jsem uklidila v té hlavě a ono <laughs> se to tak nějak jako děje hezky samo a jsem spokojená. To je hodně podstatná věc, uklidit si v hlavě. Hmm. A je? tak nějak se tam srovnat ty priority, jo, že jo? Jo, přesně. A ono ani jako já nic nerovnám, já to tak jako nechávám a nic neřeším. Takže ono možná mm. i to v té hlavě nechává, ale si toho nevšímat. Takže tam ono to tam stejně... nepatří, myslíš? No právě, ono to do, do té hlavy stejně přichází tak nějak samo, víš? že si mm. říkám, mm. že to kolikrát ty myšlenky ani nejsou moje, si říkám, že se tohle bych nevymyslela, to není možný. Jako. Takže spíš tomu nedávám jako tu energii, tu váhu, ano. A soustředím se spíš na ten přítomný okamžik, soustředím se na takové ty věci ty radostní. A takový obyčejný. Kolikrát jsem si říkala, že se spíš jako soustředím třeba, že prší venku a mám z toho radost, nebo že rozkvetly stromy, nebo tak, což jsem si dřív vůbec ani nepřijímala. A je, to je vlastně ten hlavní poklad života. Vnímat si, všímat si těch, těch obyčejných věcí. Těch obyčejných, co máš ano. kolem sebe, víš, a tak pak, pak prostě nemusíš přemýšlet nad tím, co bude, co bylo. A koukáš prostě jenom to, co je a raduješ se z toho a tak tak pak ten život tak nějak se jako... I se mi stalo, nebo vlastně vidím, že když jsem v té přítomnosti, tak se potom ta realita celá mění. Že když jsem v těch starostech, tak jsou ty obrázky pak horší, když jsem v těch radostech, tak jsou ty obrázky jiný. Že to je takový nějaký boží zákon, si říkám. Zdení, ale když přijdou starosti, problémy, tak je přece musí řešit. No, ale já si říkám, že ty starosti a problémy, že prostě přicházejí ze života, že to je normální, že to není prostě nic že to není vlastně starost a problém, že to je ten život. Takže já to zase tomu nedávám takovou jako energii a to tělo to řeší. Já jdu k doktorovi, jdu tady, ale nevěnuju tomu jako nějakou prostě myšlenkovou linku, že je to hrozný, že to je prostě nesnesitelný. Beru to prostě, že to tak má být. Že to jako neřeším, že to ta, neřeším to tou hlavou. Že to je prostě život. Že to je život. Že i ty starosti, nejsou žádné starosti, patří to prostě k životu. A to tělo pak jde a nějak koná. A většinou koná, že ti to vede pak nějakou tou cestou, že se ty starosti vyřeší. Já jsem si stejně všimla, že se vždycky ty starosti vyřeší. To máš pravdu. <laughs> v podstatě to je ten nejlepší re recept. Prostě přijímat věci tak, jak jo. jsou. A brát je jako, že to je jo. život. Přesně tak. Že, že s tím nebojuješ. Nevytváříš proti tomu nějaký protitlak. Nevytváříš k tomu jako nějaký odpor. To jsou vlastně ty odpory, který jsem já dřív měla a ty ve mě vytvořily, že jo, ty obrovský emoce. Protože takhle, oni ti přijdou do hlavy ty myšlenky. V okamžiku, kdy já tam dám tu energii do těch myšlenek, ano. začnou se z těch myšlenek jevit pocity. Mě ty, mě ty myšlenky začnou navozovat nějaký pocity. Ty pocity mi začnou navozovat nějaký emoce. A ty emoce mi navozují nějaký nemoce nebo už říkám nějaký ty, jak ty říkáš, třeba problémy nebo nějaké ty věci, který, ano. prostě, se kterými bojuj. A strachy, že jo? A strachy, to jsou ty emoce. Přesně. Když to mě tam přijde ta myšlenka a já si ji nevšímám. přijde myšlenka, tak já to prostě vemu tak a to tělo začne nějak prostě samo jednat, ale já jsem spíš v té přítomnosti a spíš se zabývám to, co vidím, to, co slyším, ne až tolik dávám tu energii tomu, co přišlo do té hlavy. Jo, takže i když mi ráno přijde do té hlavy nějaká myšlenka jako starost, tak stejně já vstanu z té postele a mám tam dítě. No, tak se věnuju tomu dítěti, ne té starosti. Víš, že věnuju tu, tu přítomnost, ano, ano. to, co je v tom vidění, to, co je v tom slyšení, to, co je teď tady. A vlastně ono se to nějak vypaří, to, co přišlo ráno, ty starosti, to, co bude starost. A nějak, nějak se to prostě začne jako by samořešit. Já vždycky říkám, že ono se to tak nějak jako samovyřeší. A poznáš třeba i situaci, kdy opravdu musíš už jednat, že je opravdu nějaký problém a ty ho musíš řešit. Ono se to stejně jedná, to tělo koná. Mm -hmm. Jo, to mm -hmm. tělo samo koná, to není, že by jako jsem nekonala a, a nedělala to, ale třeba mě ráno napadne, že musím vyměnit pneumatiky v autě, že už je zima, což se mi teď třeba stalo, a dostala jsem smyk, což je docela problém, takže člověk a začalo mi pak třeba ráno v hlavě blikat. hele dneska napadne ten sníh a ty máš někam vést to dítě na na na, na lyžák. Což jako, prostě máš tam ty letní pneumatiky, to není asi úplně jako dobrý. A tady v ten okamžik, já ráno vstanu, dítě dělám snídaní, už vůbec nemyslím na ty pneumatiky, ale prostě odevřu diář a tam výměna pneumatik, dojeď s autem na výměnu. Jo, že ono se to stejně jako děje, ono se to prostě děje, ono se to pak jako řeší samo. Že když to tak jako necháš plynout a necháš prostě tomu, dáš tomu tu důvěru, a seš v té přítomnosti, tak oni se ty problémy jako nějak sami vyřeší. Ale není to, že bych nekonala. A nebo je prostě řešíš, ale bez, bez emocí. No, bez, no. Strachu, bez nějakých bez nějaké... Toho, aniž by ti to stahovalo dolů. Přesně tak. Protože Přesně ty tak. Ty pneumatiky stejně pak si musela nějak dořešit, že třeba tam někdo jel s tím autem nebo tam jela. Sama. Přesně tak. To tělo to stejně vyřeší. Ale bralo to jako život, že? Ano, ano. Už, už jsem tam potom neměla ty strachy dostaneš smyk, když povezeš dítě někam jo? A, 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 budeš se za to vinit a, já nevím co, a běží ti to v hlavě jako příběh. Už to prostě neběží jako příběh, už to prostě úplně vymažeš, protože v ten okamžik, kdyby to běželo v hlavě jako příběh, tahle ta věc, tak já v tom okamžiku tam mám ale něco, na co můžu se dívat, na co můžu poslouchat, co můžu vidět, co, co můžu hmatat. To znamená, mm. já se zabývám tím, co je v té přítomnosti, ne prostě tím, co je v té hlavě. Moje babička říkala jednu obrovskou moudrost, že lidi, kteří se nebojí, jsou Bohem milovaní a milující Boha. Hlavně milující Boha. Je to tak trošku. A já vlastně, já vlastně v té mojí cestě jsem toho Boha jako hledala. Hrozně moc jsem prostě potom toužila nějakým způsobem po té nemoci, kdy fakt jsem se dostala úplně na to jako dno, tak jsem se jako snažila toho Boha někde najít. A mně se to jako nedaří, jako, nedařilo se mi toho Boha nikdy jako uchopit a najím, že ono to je jako neuchopitelné. Ale pak jsem si začala, začala, jsem si všímat, že moje vědomí si vlastně uvědomuje a že to je vlastně to, co rozhýbává tu mysl a tu realitu. A já jsem si říkala, není vlastně to ten Bůh. Není vlastně to, že já jsem, to, že já jsem vědomá. Že teda teďkon vidím, dívám se, když mám mu příklad. Vidím, dívám se, to znamená, uvědomuji si, že vidím. Není to právě to, že se dívá ten Bůh, a to vědomí je vlastně ten jeho pohyb. No a pak jsem vlastně našla toho Boha v sobě. Já jsem vlastně našla, že ano. já jsem ten Bůh. Ano, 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 že, že, ho máš tady, v sobě. že to ano. mám v sobě, ano. že to nemusím nikde hledat vlastně. A v okamžiku, když se s tímhle stotožníš a máš pak tuhle tu radostivost a takovou tu jemnou blaženost z toho, Objevení a z toho velkého objevu, že si něco obrovského, že Bůh je něco obrovského. Tak si to všichni představujeme. Je to něco fenomenálního, je to fenomén. Je to, jsou to barvy, jsou to zvuky, jsou to vlastně všechno. Celá ten život je ten Bůh. A je to i láska. A jsem to já. Tak jsem ze sebe úplně pav, Jsem ze sebe úplně prostě nadšená. A mám ze sebe obrovskou radost. To je vlastně to sebevědomí, sebeuvědomění. A ty starosti tam pak jsou už jenom. Taková prostě prkotina. <laughs> Hala, ale co jsi řekla jednu nesmírně moudrou věc? Že vlastně tím, že jsi uvědomila, že máš Boha v sobě, tak jsi úplně nadšená ze života. No, já se úplně... No, protože na všechno, na co se pak podívám, tak vlastně si uvědomuju, že já jako Bůh vytvářím. Já jsem vlastně zdrojem toho, kdybych se ráno neprobudila, tak vlastně to nevidím. Kdybych se ráno neprobudila, tak nevidím tebe. Ty jsi vlastně země vytvořená. Já tebe vlastně vytvářím. A já tě úplně miluju. Protože vlastně já miluju ten obraz toho Boha, miluju vlastně ty barvy. Vidím, že každý člověk je jiný, má jiný oči, má jiný vlasy, má jiný, jiný příběh. A já vlastně si říkám, to je ale můj příběh, protože kdybych tady ráno nebyla, tak prostě ten příběh není. Teď je to moje všechno. Teď je to všechno moje. Čan, co se na ten. Takže já se vlastně z toho života raduju, že to je takové moje dílo. A to je prostě ta pro mě obrovská radost v tom životě. A je mi jedno, jestli v tom díle je válka, nebo je tam, nebo je tam prostě něco svatba. A když vidíš utrpení, tak... Tak to pro mě není utrpení, že to utrpení je osvětlený obrovskou láskou. Je to osvětlený tím životem, protože já kdybych nebyla, tak to utrpení nevidím. Takže já jsem první u toho bytí. Já jsem první u toho Boha, že je možno to vidět. A pak to to utrpení je osvětleno právě tímhle tím viděním toho Boha a je to vlastně osvětleno. A najednou to utrpení se zmírňuje, protože já k tomu utrpícímu mám lásku. Ty nemůžeš zachránit celý svět. Ty když jednomu dítěti dáš oběd, ale to dítě potřebuje večeři a vedle něj jsou ještě miliony dalších dětí, které potřebují tu večeři. A tu ty nemůžeš zachránit. Ty nemůžeš zachránit všechny ty děti hladující a celý to utrpení. Ale ty můžeš zachránit svůj svět. Svět, který ten svět vidí a ten ty můžeš vlastně uzdravit. To mi řekla právě jedna vědma v Peru. Já jsem vlastně před pěti lety byla v Peru a potkala jsem se tam s jednou úžasnou, oni, oni si říkají kurandera nebo nějaký ano, takový ano. ty... Uh, po jsou španělsku. To, jsou to takový ty vědmy nebo jsou to takový ty guruové v uvozovkách. A ona mi řekla, vidím jednu jedinou holku, koukala na mě, která může zachránit svět. Tak já jsem říkala, jakou holku, jak to jako myslí. A pak jsem si uvědomila, ona myslí mě. Jako. Takže já jsem jí pak říkala, já můžu zachránit svět. A ona říká, ten svět je tvůj. Jiný svět tady není. Když se ráno neprobudíš, tak žádný svět nebude. Tvůj svět je ten svět, který vidíš. Když ho uzdravíš v sobě, uzdravíš celý svět že to byla taková prostě velká rada, který vlastně jsem se pak začala jako zamýšlet nad tím a říkala jsem si, no jo, teď to je, ona má pravdu. Je to vlastně můj svět, ten je ve mně a já ho vytvářím, já jsem zdrojem toho světa. A pokud je tam nějaký utrpení, nedívej se na to jako utrpení, protože to je název. Já, já tomu říkám utrpení. Ale ty nevíš, proč ten trpící v tom tvém obrazu trpí. Co když se choval nějak špatně? Co když si nese nějakou karmu? Co když má trpět? To je hodně pravděpodobný. <laughs> je to tak? Z lidí, kteří právě věří v život a věří v Boha, tak je cítit obrovská důvěra. Důvěra v život. Mm -hmm. A já mu věřím. Je cítit. Já mu věřím v životu. Protože já jsem si vlastně šáhla na tu ne nekonečnost. Já jsem si šáhla na tu nesmrtelnost. a díky tomu, když si šáhneš na nesmrtelnost, a to je vlastně pochopení toho Boha, tak můžeš uvěřit v té smrtelnosti. Protože ze mě je cítit, že já se nebojím toho života. Že se nebojím té smrti. A to je vlastně o to tady jde. Buď seš s tím ďáblem, to znamená, seš v tom člověku, seš ta oddělená jednotka, anebo seš s tím Bohem, a jak já tvrdím, nejde to bez toho Boha, a pak seš v té nekonečnosti, v té nesmrtelnosti a je z tebe cítit. Jsi takovým majákem pak, no. Jsi maják. Vlastně ukazuješ lidem pak tu cestu. Což ty děláš i prakticky v kurzích, viď? A v seminářích. No, dělám. Dělám semináře, máme různí semináře s koňma. Mám, dělám, pracuju s bikomem, takže ke mně chodí i lidi jako třeba nemocní, ale dělám samozřejmě i třeba osobní konzultace, kdy si takhle lidi se mnou přijdou jenom podívat. Přijdou si na to božství šáhnout. <laughs> No nebylo by na světě krásně, kdyby všichni se vrátili zase na zpátek k tomu nejvyššímu A já si, myslím, Co Že to, je? já si myslím, že to tam spěje, protože když si máme, že před dvou tisíce lety tam byl jeden človíček jménem Ježíš <laughs> a dneska už je těch lidí víc. Tak sice to trvalo 2000 let, ale myslím si, že to tam všechno spěje. Že už i ta, já dávám i šanci tým mladý generaci a vidím, že se rodí děti s otevřeným vědomím. To jo. Mnohem vyspělejší. Mnohem úplně. Prostě já, si, já, já stejně vidím, že ten můj svět, protože je to jenom můj svět, stejně do té lásky spěje. A že čím dál tím víc lidí se o tyhle věci zajímá, mm -hmm. což vy asi tady vidíte, že vás víc lidí poslouchá ví, a kouká. Takže myslím si, že já bych ten svět nezatracovala. To v žádném <laughs> případě. Naopak, naopak, ta transformace, která se děje, má hluboký smysl. Já se. Taky myslím. Aby každý se vrátil k sobě. Je to tak, ale vlastně v tom Bohu, potom ty když zjistíš, že seš Bohem, a vlastně máš obrovskou škálu možností, co si můžeš vyzkoušet, co z tebe je vytvořeno, tak je jedno, jestli ten svět je v úpadku nebo je na výši. Ono je to vlastně pořád jakoby pořád je to Bůh, jo? Akorát prostě ten Bůh si zkouší, jako co je možný. Je to vlastně ta potencionalita, ta možnost. A je třeba jenom pochopit, že i když jsme teď třeba zrovna v nějaké době, kdy si Bůh zkouší nějaké věci, což, což se, což, které se našemu vědomí nezdají úplně dobré, ano. neznamenají, že nejsou dobré. Jo? Protože je to prostě zkouška, co všechno je možné. No a jakou roli teda tady u tebe má uh, ta druhá strana? Když teda si všechno dělá Bůh a všechno si zkouší Bůh. K čemu je tady teda ta druhá strana? A jaká myslíš druhá strana? Mluvila si o ďáblu, to zlo. A to je, to, je, to je pořád vyrobený z Boha. Vlastně ten Bůh to udělal tak, že on řekl, když to jako vezmu obrazně, abych to vysvětlila, když se nebudu znát, tak budu ďábel a budou v té realitě tyhle obrázky. Mm -hmm. A jak se budu poznávat, ano. tak budu sám sebou Bohem a budou v té realitě tyhle obrázky. A vlastně lidstvo se vždycky po, po, jako se nachází v nějaké úrovni, kdy se ten Bůh víc, či, více či méně zná a podle toho se ta realita vlastně jakoby, uh, ti zobrazuje. Jo? To znamená, když to, řek, když to úplně vysvětlím, když budu stoprocentně Bohem, budu vědět, že jsem Bůh, tak vlastně ta láska bude ze mě tak vyzařovat, že se mi z celé té reality bude vracet. Když nebudu Bohem, budu nějaký člověk úplně ve hmotě, budu třeba zloděj nebo něco, no tak i to, co vlastně vyzařuju do té reality, pořád jsem Bohem, ale nevím to. Tak se mi vrací jako zvězení, utrpení a tak dále. Ale pořád je to Bůh. Čili vlastně to, co žijeme, to, co víme o sobě, tak přitahujeme. Tak přitahujeme a vlastně všechno je v pořádku. Čili lidi, kteří žijou ve strachu? tak vlastně jsou to lidi, kteří nemají Boha. Úplně jednoznačně. Nemůžu ho ani mít. Když máš strach, tak nemůžeš mít Boha. Protože když máš Boha, tak strach nemáš. Protože se nebojí smrti. Tam je vlastně ten, ten, ta smrt je tam obrovský, to je ta konečnost. Jo? A ty lidi nechápou, že se ráno probudíš a vlastně ty se ráno probudíš a jak zapneš tu mysl, tak ta mysl si myslí, že je konečná. Ale v noci spala a byla taky u toho Boha, protože tam nebyly žádné obrazy. A, a, a jak to, že nebyla tam žádná realita, ale ty jsi tam byla, protože jsi se ráno zapla, zase do té konečnosti. Takže ty jsi z, nekoneč, z nekonečnosti vlastně jenom přišla do konečnosti. A zase přijdeš do nekonečnosti. A zase konečnost a nekonečnost, konečnost. A to je furt, takhle se to prostě, jenom je to kruh, vlastně. kdy se ten Bůh takhle rodí, umírá, rodí, umírá, rodí, umírá. Výdech, nádech Boha, je to vlastně pořád nekonečný proces. Že my vlastně vůbec neumíráme. Když umřeme, okamžitě zapíná mysl, hned seš zase malá. Nějaká budeš zase dvou leta. <laughs> A nebudeš, že se úplně nikam jinam. Třeba... Třeba. Ty rád... Ale pořád je to jenom boží. Ty ráda nějaký... o duši? Já taky. A ta duše se vrátí třeba tam, kde se zrodila? Určitě. Do těch sfér. Určitě. Jako vím teď, když jsem teď tady jako Zdenka, jako Bůh Zdenka, vím, že jsem nesmrtelná. Vím to stoprocentně, protože bych tady teď jinak nebyla. Mm -hmm. Já to teď v té konečnosti prostě obrovsky cítím tu nekonečnost, ale jestli, jestli mojí smrtí se zase vrátím jako Zdenka nebo budu někde jinde, to už ti nemůžu říct, protože to v té mysli Zdenky nemůžu vědět. Ta je omezená. Mm -hmm. Jak, jakmile se zapne do téhle reality, tak ona žije jenom tu omezenou realitu ale vím, že nekončí to smrtí zdenky. To, a jak ty to, 100%. Duši? Kdo je ta duše? To je ten Bůh. Já to spojuju. Já vlastně říkám i lidem, že neexistuje, že vlastně ta, ta duše je ten dech, ten, ten život v, teďkon v téhle mysli, v té realitě. Ale vlastně já mám Boha, duši a tělo, což je vlastně ten Adam, vyhnaný z ráje, to je přesně ono, tak vlastně mám to jako jedno. To je ta jednota. Je to všechno jedno. Jenom se to prostě nějakým způsobem musí, jako aby jsme to pojmenovali, oddělit a pojmenovat. Ale věříš nějaký plán duše nebo v nějakou nahodilost? Jakože ta duše tak nějak... Si... Ne, ne. Já Má věřím... Má svoje duše plán? Nemá plán, je to všechno hotový, protože neexistuje čas. Já jsem vlastně zjistila, že, ty, že ta mysl, vlastně ten, ten čas je pouze iluzorní pro tu mysl. Mm -hmm. A protože Bůh vlastně neexistuje minulost, neexistuje, není čas, to znamená, není, přítom, není minulost, není přítomnost, není ani, není ani budoucnost, jenom věčnost. A když není čas, tak to musí být všechno hotové. To máš pravdu, ale přesto um, i ta duše má nějaký svůj úkol. Třeba teď momentálně se inkarnovat na planetu Zemi. No jo, jenomže já si, si já si říkám, proč by měl Bůh mít nějaký úkol? Ale ta duše třeba má nějaký úkol. Ale ten Bůh je ta duše. Já si myslím, že Bůh jako nemá žádný úkol. Že když jako zjistíš, že seš tak dokonalá, protože Bůh je absolutně dokonalý, to je prostě, nad to nic není. To je obrovský, dokonalá věc. Já jsem si ho dokonce rozebírala jako matematicky, fyzikálně, geometricky a tak dále. Já jsem to hodně studovala za těch pět let a zjistila jsem, že vlastně nad jeho dokonalost nic není. To je opravdu neskutečně dokonalý fenomén. A On nepotřebuje se nic učit. No, ani, on ne? A mít žádný úkol. Ale ty nižší bytosti pod ním se učí. Jenomže to je taky pořád jenom Bůh. Já jsem vlastně zjistila, že jsem tady jenom já. Abych ti to přiblížila, tak není tady nikdo jiný, protože to moje vědomí, ty se nemůžeš dívat z mých očí. Jsou tady teď jenom ty moje oči. To znamená, je tady teď jenom jeden Bůh, který si vytváří tebe. Mm -hmm. A ty jako Bůh, ty seš tady taky jako jenom mm -hmm. ty Bůh, který si vytváří z Je tady jindy. Ono se to jenom kvantovně prolíná. Je to jeden a ten samý Bůh. To znamená, já tě znám, protože ty jsi to samý, co jsem já. Mm -hmm. Jenom je to někdy jindy. A když si tohle uvědomíš, že jsi tady ty sama a nic jinýho není, že tady nejsou žádný jako jiný duše a jiný prostě lidi pod tebou, že jsem tady jenom já, který, která já ty duše promítám. A když si pak uvědomím, kdo jsou teda ty duše, tak si říkám, aha, to jsem taky já, ale někdy jindy. To znamená, jaký úkol bych měla já, kdybych tady byla někdy jindy. Není to žádný úkol, je to jenom průchod a zkouška, co je možný. Já to chápu, tím pádem by si ale musela popřít slovo evoluce. Hm, to já popíram. Protože když, když si uvědomíš, že je tady jenom o, o, tenhle ten okamžik, ano. ve kterém mě se promítá jakoby nějaká minulost, ano. jakoby nějaká minulost, ano. kam já se nemůžu dostat. Mně se to jenom promítá, že to je. No. když mám třeba dinosaura, ty ho vyhrabeš a ukážeš mi jeho kostru. A já no ale tu kostru vidím já teď tady, to je obrázek. Já nevím, že on tady byl. Já se tam nemůžu dostat do žádné minulosti. Ty mi teď v přítomnosti ukazuješ nějakou kostru, kterou si teď vyhrabala. To znamená, to je lež, že je nějaká minulost. Je no, že... jenom přítomnost. Já, já ti rozumím. Přesto v našem čase, kterým tady žijeme, existuje určitý limit Minulost, přítomnost, budoucnost. Hmm? To je právě ten limit, to si řekla dobře. Ono to tu mysl hrozně limituje. Mm -hmm. Proto se dostáváme do toho utrpení. Proto se nám strašně těžko pochápe ten Bůh, protože v okamžiku, kdy ty si tam dáš čas, tak si dáš rovnou příčinu a následek. Dáš si rovnou karmu a dáš si tam rovnou nějaký prostor a seš v háji a seš v utrpení. seš v konečnosti. To, to máš pravdu, ale na jednu stranu je to tak, na druhou stranu tím je planeta Země specifická, že tady jsou oba dva rozměry možný. Můžeš tady žít určitou učební lekci, kterou si procházíš, kterou, skrze kterou se učíš právě, aby se došla k tomu nelimitu. Jenomže prostě já, já jsem přišla na to, protože, protože jsem žila i jako ten Adam vyvrhel z ráje a teď žiju jako ten Bůh, tak vidím, že v tom není rozdíl. No, co pro tebe znamená Adam vyvrhel z ráje? No to je člověk, když se myslí, že jsi Alžbita. Prostě, když jsem si myslela, že jsem Vy se identifikuješ s tím, tělem, tak to je vlastně to, že jsi vyhnaná ano. z toho ráje. Jsi ten Adam, jsi ten člověk. Jsi vlastně najednou vyhnaná z toho, z toho konečna. Z toho nekonečna. A jsi konečná, takhle jsem to chtěla říct. No ale to taky stvořil Bůh. Čili my žijeme ve světě, který taky stvořil Bůh. Mhm. Je to druhá mince. A říká si, hele, Pojď se taky něco, ty žiješ tam nahoře v těch vysokých frekvencích, pojď si dolů něco vyzkoušet, co je teda fakt jízda. No právě. Budeš mít od do večera jenom samý limity a nejlépe deadline. Přesně tak. A, a zažiješ si svět, který si tam nahoře těžko můžeš zažít. Přesně tak. A jenom si pamatuj, že všechno, co zažíváš, je vlastně z tebe vyrobený. Saháš si sám na sebe. Proto vlastně ten Adam, ten Bůh je Adamem, Adam je Bohem, a vlastně ten Adam, jakože není Bůh, si zažívá všechny ty limity, přesně jak to ty říkáš, a vlastně ale sahá sám na sebe, protože je Bohem, vlastně to, co je z Boha vyrobený, i tenhle stůl je Bohem. Já vlastně sahám sama na sebe. A mně to přijde úplně fantastický. Já jsem z toho úplně unešená, protože i ta tvrdost, ten limit toho, že ten stůl se dá vyrobit, že to prostě ten, jo, je, je prostě něco neskutečného. Takže to je vlastně v tom, je potom ta radost v tom životě, kdy ten Bůh je Adamem a sahá sám na sebe, protože to nemůže, když je v tom nekonečnu. Tam se nemůžeš uchopit. To, to je jako když v noci spíš, v hlubokém ano. spánku. Ty se tam nemůžeš uchopit. Hmm. Proto se ráno vytvoříš tu mysl, sklouzneš do toho Adama a začneš sahat sama na sebe a poznáváš sama sebe. Poznáváš se v tom hrnku, poznáváš se v tom korku, poznáváš se v lidech, poznáváš se ve očích, poznáváš se všude. To je vlastně jediná, jediný ten úkol, který ty se smětala na ty úkoly, který ty duše mají. Poznat se v tom světě konečným. Že seš ta nekonečnost, že je to vyrobený z té nekonečnosti. Mm -hmm. To je vlastně jediný úkol. Začít se všude poznávat a začít se milovat. Vlastně nacházet tu lásku protože ty potom vlastně když zjistíš, že ten stůl je vyrobený země, tak já k tomu stolu mám lásku. Jinou lásku než jak jak my ji známe. Jak je možný, že máš lásku ke stolu? To není možný. No je to možný. Je možný, protože já prostě se v tom stolu poznávám a, a já prostě to mám ráda. To neumím říct, jak je to možný, ale je to možný, je to moje dílo. Vlastně celý ten den je moje dílo. Každý ten život je složený z těch dní a každý ten den je moje dílo. Já se prostě v tom dní vidím, já tam se nacházím, já každý ten den miluju, že se to ráno zapne. Takže si vlastně od do večera šťastná. Jo. jo. Říká se tomu taková ah, blaženost, není to nějaká extatická ano. radost. Ano. Protože ta extatická radost je taky prostě nějaká emoce. Já jsem vlastně taková jako takovým jemným blaženostím, Taky jmenou, jemný blaženosti, že prostě tady jsem a že vím, kdo jsem a že jsem vlastně objevila a můžu se tady prostě teď tím bavit. Že mě vlastně každý ten den baví. A já se vlastně, jsem jim naplněná. No. Takže mě nic nenaštve spíš, nikdo mě nenaštve, takže mě nic prostě nerozhází. No, takže si tady tak jako pluju. <laughs> Takhle, kdyby žil každý, tak je tady úplně jiný poměr s no, na na To určitě, ale myslím si, jak jsme si říkali, že se to určitě k tomu době Jinak by se prostě ty lidi tak na mě neobraceli. A co se podle tebe bude pak dít s, tím, s tou druhou, s tou temnou stranou? Když tady je mm -hmm. nevíš. Mm -hmm. Představ si to jako lahev, mm -hmm. ve který je nějaká tekutina, a která ubývá, no tak je tam víc vzduchu, to bude ta láska. Takže ta tekutiny bude, toho zlo bude ubývat a bude tam přibývat láska. Až se ta lahev na první úplně jenom láskou a bude planeta úplně zalitá láskou. A zase se objeví temná síla a zase se začne naplňovat. A zase se láska začne ubíhat, ubývat, a ona začne se naplňovat zase zlo a také to bude furt dokola. A nemohlo by to jednou skončit. <laughs> nemohlo. nemohlo, nemohlo. A proč? To už je zase odpor. Musíš si najít lásku i k tomu zlu, protože to je taky Bůh. On prostě si jenom zkouší, co je možný. Uh -huh, určitě. Protože třeba, když máš nějakého jo, který dělá válku, tak on si prostě zkouší, co to je vojevůce. No tak on musí udělat válku a být zlej. Protože to je prostě ta, ta role, jako, jestli mi rozumíš. A, Rozumím. Je to, a je to taky jako osvětlený láskou. Protože vojevůdce musí být zlé, musí prostě rozdávat rozkazy, musí dělat tu válku. V tom je ta, ta role toho vojevůdce, ne? Jinak by to nebyl vojevůdce. Bezdomovec musí být špinavý a roztrhaný, no jinak by to nebyl bezdomovec. Takže tam vlastně to se jako všechno zakouší, co je možno zakoušet. A budou ještě další jako věci, různý. Budeme, já, já, věřím ve svět, kdy budeme mít prostě jako lítací auta a budeme, prostě bude to hodně takový, jako, no, no bude to zajímavý, si myslím. Technologicky Hodně technologicky vyvinutý, protože ten Bůh má prostě ty jedničky a nuly, dokážou úplně všechno, nula je vlastně to, to statický, jednička je to hýbací a když on to prostě umí různě kombinovat a vytvořit úplně neuvěřitelné věci. Budeme se teleportovat, budeme prostě mít neskutečné možnosti, že Bůh vlastně z Boha jde vyrobit prakticky cokoliv. Není, není nic, co by z Boha nešlo vyrobit. Já si neustále vzpomínám na ten film Matrix, na, na tu trilogii, teď vlastně už je čtvrtý díl, kdy vlastně on bojoval se zlem a pak vlastně pochopil, že ten Smith je součástí jeho a tak překonal sám sebe. A v tom čtvrtém díle je to o tom, že vlastně tady už na Zemi byl mír, ale chyběla tady ještě láska. Hmm. A on pochopil, že to je pravda, láska je nejvíc. Hmm. Je to pravda, protože spoustu lidí je v takzvaném, já říkám, duchovním prázdnu. Chodí ke mně lidi, kteří už věří v Boha, ale nemají tu lásku, nenašli. Protože ono to není tak jednoduchý. Ono, ty, když máš tu mysl a je ta mysl zvyklá se zaměřovat na ty objekty a není otočená do toho Boha, jako že to nežiješ skrz tu boží, právě jsem chtěla říct, boží lásku, samu k sobě, protože ty lidi jako v toho Boha věří, ale nežijou to, nežijou opravdu tu, prostě nejsou oni tím Bohem. Tak se to nedá najít, ta láska, ono se to nedá nahradit. A ty musíš tu zaměření ven na ty objekty otočit samu na sebe a teprve pak se otevře to srdce, kdy vlastně ty vidíš sama sebe jako Boha a můžeš sama sebe obdivovat a mít to sebevědomí a z toho je tam bezpodmínečná láska. Když nebudeš ty tím Bohem, tak to nemůžeš jakoby najít. Ty sice tomu Bohu budeš věřit, ale budeš takovým božím duch, z duchovázdnů, takzvaně. Hmota A už na tebe nemůže. Teď hodně lidí už jsou jako takhle ano, duchovně ano. zaměřený, ale nejsou tím Bohem. To znamená, oni jakoby tomu Bohu věří, už jako nevěří tolik té hmotě. Už ta hmota na ně nemůže, ale ještě tu hmotu nenahradili právě tím sebevědomím. Protože to sebevědomí se najde teprve, když ty uzříš sebe sama jako Boha. Tak se ze sebe sedneš na zadek a začneš milovat. Bez toho to nejde. Sebe a okolí. Ostatní. Mm -hmm. Protože ty když pochopíš sebe, tak teprve můžeš pochopit i ostatní. Když nepochopíš vlastně sebe jako Boha, tak nemůžeš pochopit, jak funguje ta realita. Nemůžeš pochopit ty ostatní. že oni jsou z tebe vyrobení. To nejde. Nejde, aby obrázek který ty vyrábíš, aby obraz, který jsi namalovala, byl víc než ty. Ten malíř je nejvíc. Z jeho hlavy je to vyrobený. Nejde, aby obrázek ovládal malíře. Malíř musí, ten, je, ten má tu energii, tu, mm. tu zdrojovou energii, která ty obrazy vyrábí. Takže ty, když pochopíš, že ty vyrábíš tyhle obrazy, že tahle místnost je země vyrobená, no tak ucítíš obrovskou lásku k sobě. To sebevědomí prostě. A to je ta bezpodmínečná láska. Takže přesně to on pochopil. On pochopil, že musí nahradit otočení ven do té reality. Já se neraduju z toho hrnku, že vidím ten hrnek. Já se raduju sama ze sebe, že jsem ten hrnek vyrobila. A ta energie je sama na, jako vlastně otočená na mě, že vlastně já jsem zdroj toho vidění. Jak to, že já vidím ten hrnek? Já to chápu. A když třeba vidíš, že někdo týrá dítě, on je taky z tebe vyroben. Mhm, ale já to nevidím. Ono, když potom žiješ jako láskou a žiješ Bohem, a, tak se ti už tam tyhle obrázky. A když to neubra... dítě Ola volá o pomoc a ty to. Ta... Tak mu pomůžu, tam toho zmlátím nebo zavolám policajní. Tělo koná. Tělo ale když ty potom takhle žiješ jako já, tak ty už nevidíš tyhle věci, ty obrázky už se ti nepromítá. Ty mi to teď konříká. Ale stále to existuje. V té realitě, neexistuje. třeba za rohem, v vedlejším domě, neexistuje. Existuje, existuje jenom to, co ty vidíš. Já to chápu, ale stále to, stále to tady je? No, je tam jenom to, co já vidím, protože já se, já mám v té realitě jenom to, co tam mám. A, a to, rozumím. co tam nemám, tím se nezabývám, protože to není v tu chvíli. Já třeba teď, když tady ale, nemám, ano, děti... stále se to děje. Jakože děje se to. To nemůžeš popřít, že se to neděje. A, můžu to popřít, tam je do třeba rádi No, můžu to popřít, protože já to nevidím. Dobře, ale tím, já to nevím. Těžko těm, kteří se toho zúčastní, vysvětlí, že to neexistuje. No ale ani ty se mi neukazují v tom objektu, takže já to vůbec nevím. to je jako rys... kdyby si nekoukala na televizi. Jako, já, kdyby rozumím. já jsem potkala jednu paní, když byl ano, COVID, ano. a ona neměla roušku, víš? Ano. A já jí říkám, jak jsme se začali povídat, to bylo u nás ve vesnici, a ona mi říká, a aboně... já, já, měla roušku, já říkám, a vy nenosíte roušku? To se tady asi jediná, to bylo přesně jako když byl takový ten úplně striktní COVID. A ona říká, a oni jsou nějaký roušky, já nemám totiž televizi. <laughs> tak to se mi strašně líbilo, protože paní stará, Nemá televizi, neposlouchá rádio, dělá si něco na zahrádce a vůbec se viděla, že je nějaký COVID. Jo. Takže to je přesně ono. Já prostě to, se tím nezabývám, já to nevím. Já to nevím, že to je. Já to nemám v té realitě. A když přijde k tobě klient, který to ze mna prožívá, nějaké tyraní, tak jak mu poradíš? Řekneš, že já to nevidím, takže to není? Ne, to ne. Když ke mně přijde klient ano. a začne mi to vyprávět, jako mi to teď vyprávíš ty, tak v ten okamžik to existuje. A ty no, se dostaneš do to jejího tak, děje. Přesně tak. tak. A já mám soucit, rozumím. miluju toho člověka a soucit a začneme prostě to rozumím, nějakým způsobem se prostě si dostaneš do jejího děje. To znamená, když někde půjdu a někdo hmm. bude mlátit dítě, tak v ten okamžik to existuje a, a samozřejmě tam tělo zakročí. Dítě ti pomůže, zavolá policii nebo klidně půjdu zmlátit i tam toho, jako, abych tomu dítěti pomohla. To tělo koná. Ale nezabývám se, když to nevidím, protože to, to není v té realitě. Já to, to tam ani nevím, že to tam mám. Takže ono to pak takhle se děje, hmm. že ty, když potom žiješ tu, toho Boha, tak se ti to ani do těch obrázků nepromítá. E, tomu říkám ideální stav na je, planetě Zemi. Je, je. Ideální život. Je. No. Když, to, když to přijde, tak to řešíš. Já ti ještě říkám. Já, já, já ti ještě že... zbourám jednu věc. Jo. Ne, ne, ne. Mně se to moc líbí, co jo. říkáš. A já že, že, že teď třeba momentálně, když tady jsme spolu, tak žádná planeta země neexistuje. Existuje jenom kus půdy, který teď tady já vidím. Mm -hmm. A neexistuje žádná planeta pro to znamená, tebe. Pro, mm -hmm. No, ano. pro to moje vědomí. Já ano, Žádnou ano. planetu nevidím. To znamená, já se ani o tu planetu. Jako, já se starám, tady bych to teď uklidila, udělala bych to tady krásně, osvěcuju to tady tu lásku. Tady ráda A vlastně tomu dávám tu energii, ale o planetu se nestaram, protože žádnou planetu nevidím. Jestli mi rozumíš. Rozum ani teď se nestaram o svoje děti, protože žádný teď neexistují. Dítě bude existovat, až přijde domů a já ho uvidím. Nebo mi napíše SMS. -ku. V ten okamžik tomu dávám tu lásku, tomu dávám ano, to naplnění. Teď se o něj vůbec nestarám, Já ani teď nevím, že nějaký dítě mám, když tady jsem s tebou. Že teď mám v obraze tebe a teď miluju tebe. Rozumím. Teď Takže teď, tady a teď jo, žijíš, a teď prostě. dávám úplně ano. tu svoji energii a toho bych teď objela? A žiju tady tebou a tady, hol tady holkama za kamerama. A prostě jsem úplně tady do toho ponořená a vůbec se nestarám, jestli dítě má jídlo, jestli má svačinu, co dělá. To mě vůbec nezajímá, protože moje dítě teď neexistuje. To je žití v přítomnosti. Jo. No. Úplně ideální. Mhm. Mm -hmm. Takže až budeme tak mít lidi žít přírodnost. No tak. tak to se snažím ano, učit. učit, učit ty máš na nový semináře, viď? jako mám to vyprodaný, <laughs> <laughs> teď jsou semináře vyprodaný, ale kdyby lidi chtěli, tak mám Satyam, což je vlastně aplikace mobilní. Mm -hmm. Můžou si stáhnout na Google Play nebo na App Store a můžou si vlastně v aplikaci, tam jsou videa, kde vlastně se i třeba lidi ptá, já jim odpovídám, mám tam taky různý rozhovory i s takovými zajímavými mm -hmm. Takže i, i, vlastně i touhle, tou nějakou cestou se snažím, já ani nevím, proč to předávám dál, protože si říkám, že jsem tady jenom já, komu to já vlastně předávám, ale asi, asi, i ten obraz, jak jsem já, tak i ten obraz to nějak potřebuje, takže dělám to, co prostě přichází a co mám dělat, takže to dělám. Nějak mě to nutí dělat, tak to dělám. <laughs> ale neřeším to. Jako ta Zdenka vlastně už ani neřeší, když třeba něco udělá blbě, nebo v úvozovkách blbě, co je blbě, že jo, kdo, to, kdo hodnotí, že to je blbě, ale prostě já cokoliv udělám vůbec neřeším, protože mm -hmm. prostě všechno nějak přichází a všechno prostě je tak, jak má být. Když se zrovna něco nepovede, hodnotíš to jako, že to je špatně? Ne, právě že ne, právě mm -hmm. že ne. Právě že vůbec to nehodnotím a vůbec prostě ani neříkám, že se to nepovedlo. Prostě je to jenom tak, jak to je. Já právě tam nemám už žádný názory, takže jakoby a z těch, když nemáš názory, tak nemůžeš mít myšlenky. A když nemáš myšlenky, nemůžeš mít pocity. A když nemáš pocity, nemáš emoce. A když nemáš emoce, nemáš nemoce. A když nemáš nemoce, takhle to vlastně funguje. A máš ještě nějaké emoce? Mám. Oni vlastně všechny ty emoce potom jakoby vysublimují. Mám lásku. Obrovskou. Mám pochopení. Každý ho chápu a mám krásu, všechno se mi líbí. Takže tyhle ty tři žiju vlastně tyhle, těma třema emocema. Žiju jako láskou, pochopením a krásou. Všichni se mi líbí, všechno se mi líbí, všechny miluju, no, všechny chápu. Nemám ani jako nic, žádný odpor k někomu, takže je mi úplně jedno, co ty lidi kdy dělali, nebo co, co si myslej. Jo, když ke mně přijdeš, tak já na tebe nemám žádný názor. Takže mám tě ráda takovou, jaká seš, prostě tak se mi líbíš i. Takže takhle vlastně to je. Takže vlastně ne, není to, že bych neměla emoce. Mám tyhle tři emoce, což si myslím, že jsou dobré emoce. No, Rozhodně. <laughs> A tak si říkám, to by bylo krásně na zemi, kdyby to měli všichni takhle nastavení. Jako bylo by to fajn. Říkám si, že. Ale vlastně já už takhle kolem sebe ano, ano. to mám vlastně. <laughs> Protože uh, ty lidi kolem mě, ten obraz kolem mě se vlastně hodně změnil. Jo, takže ty moje děti mi říkají, že mě milují, můj manžel mi říká, že mě miluje. Takže já to vlastně mám kolem sebe takhle. Když to budeš mít i v sobě, tak ono se to pak jako vlastně začne promítat i v tom obraze, který je z tebe. Protože celý ten svět jsi ty, přesně to, co mi řekla ta Kurandera. Ty jsi jediná, která může zachránit ten svět. A ty jsi řekla klíčový slovo sebevědomí, mm -hmm. sebeláska. Ano. A to je možná to, co chybí těm lidem, kteří jsou třeba věřící a jedí uh -huh. že je Bůh a věří v Boha, ale přesto jsou plní strachu. Přesto... Ano, protože oni neví, že jsou oni ten Bůh. Ano, oni že neudělali s... ten poslední jo, krok. Jo, najít toho Boha v sobě, když jsem to já, když já teď se tady... doma sebe. Ano, se, jak to, že se ty ruce hejbou, když já vidím, kdo to vidí vlastně, kdo to slyší vlastně. Teď to je ten Bůh. To není to, že uh, já vidím ten hrnek, že se to děje automaticky. Vlastně, kdo se vlastně kouká na ten hrnek? Kdo si to vlastně uvědomuje, že se vidí? Dej, dej to je ono. je to tak jednoduchý. Je. Nesmírně jednoduchý. Nesmírně až tak jednoduchý, že to je vlastně přehlídnutelný. Přesně. Tak, to si řekla podstatnou věc. No, je to tak je jednoduchý. Až si toho lidi nevšimají. Až si toho nevšimneš. Až to neberou jako důležitý. a to je to, to nejdůležitější. No, protože oni berou důležité jako ten hrnek. Ano. Ten objekt. Ale oni neví, že ten objekt vyrobil ten subjekt, kterým jsou oni sami. Oni neví, že kdybych se ráno neprobudila a nezapla se mi mysl, tak bych, a nezaplose mi vidění, tak bych žádný hrnek neviděla. Takže ve mně já jsem něco, co zapíná vidění, něco, co zapíná to, že si uvědomuju, že mám to vidění. Aha, co to je? Kde se to bere? <laughs> jo. A vlastně ty, když poznáš ten svůj zdroj, tak se ti vlastně odpoví na všechny otázky, které člověk má. Pak už ani nemáš ani otázky žádný. S vlastně, tím je zodpovězeno všechno. A Najednou ty řekneš, ty jo, tak já jsem ten Bůh. Já jsem si o sobě myslela, že jsem kráva blbá, že jsem hrozná, že jsem já nevím, co všechno. To, co si o sobě myslíme, že jo, jak mm -hmm. si nevěříme, jak si nedokonala. Mm -hmm. Nedokonala, prostě tohle dělám blbě, nezasloužím si to, nemám lásku, nezasloužím si tu lásku. A asi jsem teda špatná, když tenhle se ke mně chová takhle. A teď najednou zjišťu, aha, ale já jsem vlastně, já sedím na tom trůnu. Tady sedí ten beránek, tady mám toho Ježíše, což je ta láska. Teď to jsem já na tom trůnu. To jsem já ten Bůh. Teď já jsem vlastně úplně dokonala. Ano, Bůh je ta dokonalost a ta druhá strana je ta nedokonalost. Ale a ty země, jsi přišla země vyrobená. z toho jednoho břehu ten druhý. Země vyrobená. Ta nedokonalost je vlastně vyrobenost. Když je dokonalost, ano. máš to jako kdyby si měla noc mm -hmm. a neměla den. Kdyby si měla noc a neměla den, tak bys nevěděla, že to je noc. Ale ty máš rada i tu nedokonalost. Přesně tak, protože ta nedokonalost dělá tu dokonalost. Ano, a to, a že je tady. ta dokonalost, je díky tomu, že vím, že existuje ano. ta nedokonalost. Ano. Takže je to vlastně nula a to je ten Bůh vlastně. Takže já miluju tu nedokonalost zrovna tak jako tu dokonalost, protože oboje je Bůh. Jenom je to ta možnost si to prostě se to uchopit a pochopit. Ano. No, tak jsme vlastně tady řekli během pár minut to nejpodstatnější. <laughs> jo, já to, já to vždycky takhle mám, ale jsme no. si řekli, že si budeme povídat úplně o ničem jiném a vždycky to sklouzne k tomuhle. A asi to nejdůležitější. To je to, co všichni potřebujeme. Ano, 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 je to tak. Milujeme toho Boha v sobě, čili milujeme sami sebe. Přesně tak. A pak můžu milovat ano, úplně celý svět. Ano, ano, přesně tak jste úžasný. Jsi úžasná, jste úžasný, všichni jste úžasný. Prostě. A ty taky? Jo, je to tak, jsme dokonalí, jsme prostě přesně takový, jaký máme být a jak si to prostě zrovna teď ten Bůh nastavil a chce zkoušet. Prostě věřte si, věřte Bohu, najděte ho, hledejte ho, čtěte, koukejte na tyhle pořady, protože to je prostě úžasný. Ty informace jsou vlastně alfa a omega, který vás dovedou do toho pochopení a ta mysl to musí pochopit, protože ta mysl se pořád zabývá něčím jiným, ale když dostane ty informace, otočí se sama na sebe a uzří sama sebe, kdo je ona, kdo ji vytváří, co je vědomí, co je Bůh, tak najednou vám to tam zaklapne jako puzzle a vlastně člověk najednou pochopí, aha, a můžete prostě si ten svět začít užívat jako sami sebe a radovat se, prostě mít všechno rádi a uvidíte, že pak se ty obrazy začnou měnit, protože se to vlastně začne odrážet jak zrcadlo. Přesně. A v rámci toho máš kurzy a v rámci toho mám kurzy, pomůže nám s tím koně, protože ty koně se tě pomůžou dostat se do té přítomnosti, protože mm -hmm. tam nemůžeš mít myslet, co budeš vařit k obědu, mm -hmm. nebo co budeš vařit k večeři, když držíš toho 800-kilového koně, no. tak prostě tam seš v té přítomnosti a on tě tam trošku jako dovede. A samozřejmě se s těma lidma i o tomhle povídám. Já jim tohle všechno říkám. U mě, u mě lidi ví, jak na Satyamu, tak nebo třeba, když jsou u mě na kurze, že jádu prostě nadřeň. Já si s nikým prostě. Ne, ne, já to prostě říkám tak, jak to takhle cítím. A je mi to jedno, co si ty lidi budou myslet. Kolikrát si prostě myslí, že jsem blázen. Ale ono je to takový semínko, si říkám. Zase ješ semínko a ono prostě v určitý době, kdy bude mít sklíče, tak vzklíčí. Takže já jdu rovnou do té pravdy. Jo, žádná ta času. No. Rovnou. nadřeň. Já to věci. ani jinak neumím. <laughs> Co byste tak divákům mohla doporučit? No, my jsme vlastně řekli všechno, jo? Řekli, řekli jsme všechno, ale, ale, něco bych doporučila. Ano, ano, ano. Doporučila bych, aby, protože uh, ten Bůh vlastně nabízí obrovskou škálu možností, jak se k těm informacím dostat. Určitě jděte tam, kde to s váma rezonuje, kde vám je dobře. Poslouchejte a čtěte to, co vám dělá dobře. Je tady hodně lidí, nejenom já. Tady mluví spousta lidí o těchto věcech podobně. A já vám třeba nemusím sedět, ale někdo vám sedí, takže jděte, poslouchejte, prostě najděte si ty informace a určitě to neznamená nic nedělat. Čtěte, poslouchejte, ale pak jděte do vlastní zkušenosti, zkoušejte si ty věci ověřit, zkoušejte to na sobě, hledejte, meditujte, prostě zkuste někde toho Boha objevit, protože tam čeká. <laughs> čeká, čeká. A ono fakt stačí jenom přepnout tu mysl. Hmm, jo, to je takhle. Někdy to může být takhle. Jo. Když jsou někdy lidi hodně daleko, tak si myslím, že v určitý fázi, kdy ta mysl najednou prostě dostane nějakou informaci, tak to celý zaklapne. Jo. A už to začne fungovat. Já už říkám, že pak už není cesta zpět. Naštěstí. No, <laughs> pak už to tak hezky jako jede. Mm -hmm. Když jsi tady mluvila, ještě úplně na závěr, nejenom teda je důležitý, to mít tak nastavený, ale ta cesta tam někdy ještě v rámci toho léčení, protože když něco pochopíme, změníme, tak třeba to, ta hmota má větší, delší to, setrvačnost. To určitě. To A určitě. je třeba jí trochu pomoct. A ty máš úžasný přístroj Bikom. Já Taky vlastně mám už ráda. 9 let pracuju mm. s Bikomem a mám to moc ráda. Ale já, i když ke mně lidi přijdou na Bikom, tak já jim tyhle věci říkám. Samozřejmě. Protože Bikom umí opravit domeček. Ano, tu hmotu. tak, přesně tak. On naladí ty frekvence, hezky tě zharmonizuje, ale my musíme přijít na to, proč do toho domečku začalo téct. Jo? Takže je to vždycky proto, že člověk neměl toho boha. Takže já stejně tyhle ty informace těm lidem říkám. Ať jsou ateisti nebo jsou prostě. Je mi to jedno. Prostě vždycky se ty lidi tyhle ty věci ode mě dozví. Já vždycky se ptám, a jak to máte s Bohem? Jak to máte sami se sebou? Jak se vidíte vy v téhle realitě? Co je vaše vědomí? Co je vaše mysl? Takže i když přijdeš ke mně na byko, opravujem domeček, do tebe jdou ty frekvence, tělo se harmonizuje, stejně kdyby tohle si nepochopila, tak by to stejně za čas to tělo zase, zase začalo někde prostě zlobit nebo mm -hmm. haprovat. Jo? A prostě to tak je. Prostě... Tyhle informace jsou prostě důležitý pro potravu té duše, jak ty říkáš. Ano. Takže mějme se rádi. Já ti moc děkuji za... Já tě uh, <laughs> i tebe taky. Za moc... Uh, nej, velmi důležitý rozhovor. Děkuju. Já jsem tady ráda. Děkuji, že jste mě pozvali a třeba zase někdy příště. A dala bych to jako moto do tohoto roku. Uh, najdi sama sebe, najdi sám sebe, miluj se, přijmi se. Přesně tak. Najdi sebevědomí. Mm -hmm. Tak moc děkujeme. Najdi sebe vědomí je úplně nádherně řečeno. Hmm. Tak se příště budeme věnovat cesta, cesta k sebevědomí. Jo, <laughs> to je hezký, to je hezký. No, moc děkujeme. Já taky děkuji. Já myslím, že hlavně diváci děkuji. Děkuju za všechno. Mějte se hezky. <laughs>